Sequel, baby. Equal Pay Day. Tato konference má ambici být místem inspirace, místem sdílení, místem ženské solidarity. Nemůžu pomenout osobní nasazení prezidentky asociace úspěšných žen Business and Professional Women Paralympia Lenky Šťastné. Vy, které Lenku znáte, určitě víte, že už teď myslí na to, co bude v ročníku 7. Tedy téma rovných příležitostí pro ženy a muže a motivace pro ženy za mimořádně důležité. Konference se již tradičně odvíjí a upozorňuje na tzv. Equal Pay Day, tedy den v kalendářním roce, od kterého ženy takzvaně začnou vydělávat. Často se setkávám se skvělými ženami, které ale pochybují o svých schopnostech. Proto je tak důležité se vzájemně podporovat a tím také nepřímo podporovat rovné příležitosti. Fórum jako je toto, kde je možnost síťování, vzájemné inspirace a motivace, je výbornou příležitostí k networkingu a výměně zkušeností. Chtěla bych poděkovat organizátorům za tuto možnost a popřát vám velmi inspirativní den a těším se na setkání při některé další příležitosti. Dovede až tam, že najdete tu sílu a takovýhle úžasný věci se povedou. A já můžu fakt upřímně říct, že čím jsem starší, tím jsem šťastnější, spokojenější, sebevědomější. A když člověk je na sebe vlastně méně náročný, tak zjistí, že se potom dokáže naopak ty cíle dávat jako mnohem ambicioznější. Prý jsem nádherně zpívala a teď vidíte, že pořád to v té hlavě mám a přesto školí, takže neřeknu prý. Nádherně jsem zpívala na základní škole. A řeknu rovnou, necítila jsem se vnitřně tak komfortně, jako se cítím teď tady. Já mám od včerejška velmi velké sebevědomí, protože se nám podařilo vyhrát časopis roku. A to nejenom v jedné kategorii časopis roku, ale taky hvězda roku, což je vlastně největší skok čtenosti. Takže já jsem byla prostě šťastná. Ještě půjdu na tom obláčku. Equal Pay Day.